Ahoj, já jsem Maki a vítám k zase dalšího Robloxu s Vendou. Juuuuc. A dneska tady máme robotické Venmaki oby od Iris, takže děkuju Iris, já si myslím, že se nám to mega bude moc líbit, už tohle je úplně boží. A jinak, ano, na začátku jsem řekla opět, nevím jak říkám ten začátek, ale víte co myslím, ten začátek. Někdo mi psal, že už dlouho nebylo, tak jsem to řekla, okej. Okay. Takže jenom tak. Robotické Venmaki oby. O, my tady máme turety, to je hustý, růžový. Ale Maki, schválně, zkoučtej tribu, teda ochtat. Já jsem to zkoušel. A já nebudu ochcávat. Sakra, já jsem chtěl, aby si umřela. No, Co? A tak aspoň si umřela takhle, takže dobrý. Ale dobrý, spomnutal jsem. Já, to je dobrý checkpoint. To je dobrý. Všiml jsi, že ty to máš červeno-černý a já to mám modro. Růžový, nebo je to jako fialová, ale má to být asi růžová. Jo. Mám to do svých barev. Do svých barev. Cool, mega hezký. Růžový oby si myslím, že nebo takhle neonový růžový oby jsme ještě tady neměli. Já jsem si teďko říkal, co takhle kdyby udělala Iris? Barbie oby. Barbie oby. Já co tak vím, tak s Radicalem už na něčem dělaj. Nevím na čem, ale mega se na to těším. Do prdala. Mega se na to těším. A myslím, že snad Radical mi psal, že to není úplně jako oby, nebo prostě uvidíme, co to bude. Necháme se překvapit. Barbie oby, Barbie a Ken. To by bylo cool. To by bylo dobré. To by bylo cool, takže Iris, pokud se na to koukáš, no jo, mohla bys tohle to zkusit? To bylo mega hustý. Já si možná kvůli tomu udělám i jako nový outfit, jo, jako v Robloxu, chápeme se. Já taky, do růžový. Do růžový. Máš ty to klouže? Už to začínám nesnášet. Jo, to je docela už těžký, no. Tyhle ty klouzací úplně nesnáším. Teďka jsme vlastně k Vendovi hráli nějaký jakoby oby, kdy se to jako stěžovalo. Jo. A nesměli jste stát, přesně. No stop. A pak jak se to tam klouže, nesnáším klouzací věci. No Maki, co? Vyber si správného robota. A... Kuky vybrala. Jezu, si to není rostovil. Jo, on je po každý. No, jo, oni se tam střídají. Čtyři se střídají. Tak, fialovej. Pojďme zkusit fialovýho. Zkusíš fialovýho? Já zkusím teda hnědýho. Musel zkusit tam takhle vylézt? No, tak ne. Jo, je to prostřední. Jo. Je to zase prostředek. Je to zase prostřední. Tak. No a teď jakým? Ha, červený. A mně přijde, kdyby Kuky už to hrála. Je to možný, ale nikdy nevíš, že bych to dala tady tu cestu? Rozhodně to hrála. Jo, asi jo, no. A já jsem se sekla. Zmetek. Zmetek. No, nevadím. Ježiši, to je sladký. Lidi, i holky či kluci, to je jedno. Musíte uznat, že to je fakt hezký. Jo, je. Kdo řekne, že ne, tak dostane pěstí. Pěstěvku dostane. Pěstěvku, ano. Ježiš. Maki, co to bylo? Já nevím, tam byl malý útřesk. Maki je z toho tak nadšená, že normálně dej hází salta. Ne, to někdo tam, víte co je dobrý? Že ty balvany jsou větší, než by měly být. Jo, no, že to můžeš povejít, viď? Jo, ale ještě tam musíte skočit, že jo? A dostal se tam. Bohužel. Anep, Maki to umí ochcat. Anep, Maki už to po druhý nepůjde. Ale no tak. Já se spomnula na začátku. Dobrý, tak to jdem skočit a zkusíme to ještě jednou. Teďka jdu velmi, velmi opatrně po okraji. Do prčic, ještě musíte kouzej tam, prostě chápeme se, no tak ještě jednou. Ale no tak Maki. Víte co, já jdu druhou stranu. Máme to, chvilku mi to trvalo teďka. A no, budeme mít opět naše rychlou kluzečku. Radši jsem skočila, tady člověk nikdy neví. Nemusíš nic dělat vlastně ve finále. Jo, v podstatě já furt držela dvojitý V dopředu. Oh, hele. Že by speed race. Oh. Speed race, jo. Žeš na tom, ona má zase úplně nový outfit. Ona má furt nějaký jiný outfit. Pokaždý, když hrajem, tak vždycky má jiný. Až teď. Já teďka taky no. Musíš přes to přejít. Aha. Já jsem to přeskočil totiž. Já teďka taky no. Dobrý dementi. Stane se, občas se prostě stane. Tak člověk nikdy neví, si vím, že to je růžový to bylo, tak prostě takový to, že kdyby se najednou přešel tohle a chcípnul bys.
No jako jo, no. To nechcete, nechcete umřít. Teďka to je tady blízko, u sebe. Jsem tady. Už dlouho tu nebyl barevný most, který jo, mizí. Který samozřejmě mizí, skvělý. Víte, co nesnáším? Mizející barevný most. Dobrý. Chudáku. Oh, hej, čučte tam, jak se to odkryje, jak tam jsou uvidět nohy. Dobře, tak já běžím, ký mi dala přednost. Hele, tady jsou nějaký nový outfity. Venda, Maki. Oh, to jakože máme bejt, jak to říct, že máme bejt... Který se vám líbí víc? Hezký? Já nevím. Víte, co mě napadlo? Já pak musím někdy napsat Iris, ale neřeknu o co. Maki a Venda, líbí se ti něco? No, já tady nepoukám, ty triku. Si vlastně můžeš vzít nějaký outfit. Počkej, já to schválně zkusím dát na sebe, uvidíme, jak to bude vypadat. Já taky. Venda se stále oblíká, já jsem si zatím tady pořídila teda tohleto triko, to se mi mega líbí. Já už běžím. Vlastně mám dost podobný, akorát s dírama na druhé straně, ale to triko se mi mega líbí, takže to jsem si prostě musela pořídit a vypadá to celkem cool. Bych nevěřila, ale jo, sluší mi to. Ano, jsme tak radikál, mi to tady ničil, a jinak čuč, už to mám na sobě. Víš co, že vypadáš celkem elegantně? No, s tím dinosaurem nevím. Já to už je trošku divný. Ale vypadá to jinak elegantně, velmi maně, to bych klidně s tebou i zašla na večeři. Jdu se převlíct. Já mu polichotím a on si jde převlíknout, chápete to? Jinak ještě chci celkem kukiskovi říct, že zajímavý outfit, taková krásná hospodyně. Ano, takže tak... ano. Já jinak děkuju moc za obě, bylo trošku krátký, ale to vůbec nevadí, teda mě to nevadí, že jo? Mega se mi líbila, ty checkpointy, ty byly mega hustý, ty byly fakt cool. A děkuji za oblečení, vypadá krásně, já ti pak zkusím o něco požádat, takže čekuji pak e-mail. A my se uděláme další videjka, takže se mějte krásně, mohu si vás najmout jako fakt? No, najmeme si kukýska jako hospodní domu. To by se musel mít ještě nějaký ten barák. Takže tak, ten ještě nemáme, takže smůla, takže v pohodě, kukisku, nemusíš nic dělat. My se uvidíme do další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.